Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát, jak již vidíte přede mnou, to bude opět na téma nových poštovních známek České republiky. A dnes bych vám rád představil emisi příležitostných poštovních známek, která se jmenuje Spěvní ptáci v našem okolí. S touto emisí jsme se již v letošním roce několikrát setkali. Tentokrát se jedná o poslední dvě známky a byly vydány dne 9. září roku, tedy 2020, letošního roku. A jsou to dvě poštovní známky nominální hodnoty E, což je tedy dnes v den vydání prezentováno částkou 39 korun. A nyní k jednotlivým známkám podrobněji. Autoři jednotlivých známek jsou Jaromír a Libuše Knotkovi. Známky jsou tištěny plnobarevným offsetem. A co je zajímavé, tak známky jsou vlastně obou těch nominálních hodnot, tedy těch 39 korun, ten ekvivalent písmene E, jsou tištěny v arších, kde se střídají šachovnicově, čili vlastně ten jeden 50-kusový arch obsahuje vždy 25 známek jednoho motivu. Známky jsou tedy tištěny plnobarevným offsetem a vlastně celkový náklad je 500 000 kusů od každé známky, což tedy znamená, že dohromady bylo tištěno 20 000 kusů přepážkových archů o 50 známkách. První ze známek má motiv strnadovití, druhá známka má motiv mlynaříkovití a vrabcovití. Takže tolik k jednotlivým motivům, pak si ještě ukážeme v detailu. Čili zde tedy vidíme akorát, jakým způsobem se tyto známky prostřídávají v archu. Současně byly vydány i dvě obálky prvního dne vydání, přičemž tedy ta první je tedy s motivem dvou střízlíků obecných na motivu vlastně obálky. K tomu je tedy příležitostné poštovní razítko prvního dne s datem 9.9.2020, tedy s dnem vydání emise. Teď si ukážeme druhou obálku prvního dne vydání a zde tedy vidíme brhlíka lesního, nebo respektive dva brhlíky lesní, kteří stojí na stromě, a zde opět razítko prvního dne vydání. Tolik tedy k obálkám prvního dne vydání a současně byly vydány takzvané cartes maxima, které si nyní ukážeme. Zde tedy vidíme první cartes maxima. Co je zajímavé, tak celkový náklad těchto analogických pohlednic byl pro každou hodnotu v počtu 1850 kusů, kdy je tedy vylepena zase příslušná poštovní známka a příslušné poštovní razítko. Zde tedy první analogická pohlednice a nyní si ukážeme druhou, kde je tedy vylepena další druhá poštovní známka a opět tedy razítko prvního dne vydání. Co je možná zajímavé, tak tato analogická pohlednice je celkově v počtu od roku 1993 celkově 150. v pořadí, čili za dobu trvání samostatné České republiky Česká pošta, státní podnik, vydala celkem 150 kusů analogických pohlednic. Ještě kromě těchto analogických pohlednic Česká pošta vydala de facto pohlednice, které sloužily pro vznik analogických pohlednic. Zde tedy první, zde si ještě ukážeme tu druhou.
A každá z těchto pohlednic byla vydána v nákladu 650 kusů. Čili sběratelé třeba je mohli použít pro výrobu vlastních kartes Maxima analogických pohlednic. Ještě malá odbočka, řekli jsme si, že tedy náklad, celkový náklad poštovních známek byl 500 000 kusů od každé známky a celkový náklad obálek prvního dne vydání, které byly tedy tištěny digitálním tiskem, byl celkem 2900 kusů, opět od každé obálky prvního dne vydání. A nyní bych vám ještě na závěr chtěl ukázat, jak vypadají jednotlivé archy poštovních známek. A nyní k detailům jednotlivých archů poštovních známek. Jak jsme si již řekli, celý arch obsahuje vždy 50 kusů poštovních známek a tyto známky byly tištěny ve dvoudeskovém provedení. Pozná se to podle takzvaného sudoku, které najdeme zde ve spodní levé části archu, kde vlastně vidíme ten příslušný čtvereček rozdělený na dva obdélníky, z nichž tedy každý nám tou černou barvou ukazuje pole v té tiskové desce. Vedle takzvaného tedy sudoku je napsaný název poštovní emise, který tedy obsahuje 1, 2, 3, 4, dokonce 5 spodních známek, pod kterými je tedy napsaná ten celkový název. S tím, že tedy sudoku zde vidíme první pozici, na druhém archu vidíme potom pozici druhého sudoku, čili černý obdélníček je ve spodní straně toho čtverečku. Pokud se vrátíme k jednotlivým známkám, tak vlastně známky, byť obě mají hodnotu E, nominální, tak vlastně první poštovní známka je vlastně s námětem takzvaných stranovitých, proto má číslo 1083, protože je první v archu. Další známka má číslo 1084, to je tedy motiv mlynaříkovití a vrabcovití, a to z toho důvodu, že je zkrátka v tom archu druhá. V horní části de facto vidíme čárový kód, který je tedy zde umístěn. Obdobně čárový kód se nachází ve spodní části na pravé části archu, kde je tedy opět v opačném provedení a pod ním, pod poslední známkou v archu, se nachází odkaz na webové stránky České pošty. Tolik tedy k těm jednotlivým archům. Jak jsme si řekli, celkový náklad byl 50 000 kusů od každé známky, což tedy prezentuje 20 000 kusů přepážkových archů. A jak jsme si řekli, byla dvoudesková tisková forma, to rozeznáme podle toho takzvaného sudoku. Čili každý tento sudoku byl vydán takový arch v nákladu 10 000 kusů. Čili pro specializované sběratele, pokud se rozhodnou si někde uchovat spodní část archu s názvem příslušné emise, mohou těchto variant být od každého sudoku pouze 10 000 kusů. Tolik tedy k této emisi. Děkuji za pozornost.